Toto video vám přináší AppGallery. Vánoce jsou za rohem a proto si pro vás v AppGallery připravili speciální vánoční akci, trvající od 1. do 15. prosince. V této akci můžete získat 30% slevu na Battle Pass a 10% cashback akci v podobě Huawei Points, které jsou v kurzu 1 k 1 vaší lokální pro vaše další nákupy. Můžete si vyzvednout celkem dva kupony. Jeden dávající slevu 1,8 euro při nákupu nad 6 euro, druhý dávající slevu 4,5 euro při nákupu nad 24 euro. Kdyby vám bylo cokoliv nejasné a potřebovali byste se doptat nebo jen chcete vědět o všech nadcházejících akcích jako první, připojte se na AppGallery Discord, odkaz naleznete v popisu videa. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na to, co nám přinese vánoční event. Eu. V den, kdy natáčím tady to videjko, tak je 4. prosince, už jenom 20 dní doště dne a samozřejmě to by nebyly uh, tanky, aby uh, nám Wargaming ty Vánoce nějak způsobem nespříjemnilo, nebo se z nás nesnažili vyžidímat veškerý naše životní úspory. V tomto videjku se podíváme na to, co bude za Vánoční eventy, co bude za akce, uh, jaký tanky budou padat z Vánočních snižítek, což je taková tradice, už se po tři roky. Uh, co bude vlastně hlavní cena nebo hlavní tank tady těch Vánoc uh, a v podstatě všechno potřebné, co potřebujete vědět, na co se těšit. Uh, takže jdeme na to. Všechny tady ty informace opět čerpám z našeho komunitního Discordu, ze sekce Novinky. Pokud chcete uh, mít všechny novinky ze hry uh, z první ruky, zároveň se stát. Uh, členem četné komunity, jak můžeme vědět, skoro 2,5 tisíce lidí na serveru. Uh, budu rád, když joinete. Uh, jsou tady růmky mimo novinky i na pokec. Uh, je tady mazlíčková růmka, uh, kde se můžete pochlubit svýma, svýma miláčkama, chlupatejma. A celkově, myslím si, že si tady každý najde něco na Discordu. V popisu odkaz budu moc rád, když se připojíte. A my už jdeme na uh, ten event. Máme to tady vypsaný, uh, vánoční event. Budeme mít garáž s Arnoldem a uh, Milou Jovovič. Uh, tenhle ten uh, rok tady ty Vánoce podepsal kontrakt s Wargamingem uh, Arný Schwarzenegger. Takže budeme mít v garáži uh, právě Arního a ta druhá sápka o tý po poprvé. Můžete mi do komentářů napsat, kdo to je. Upřímně, nedal jsem si tu práci, nezjišťoval jsem si, kdo to je. Vůbec netuším, jestli to je někdo hrozně známý A já jsem jenom klules, omlouvám se. Každopádně můžete mi to napsat. Uh, takže budeme mít Vánoční garáž. Budeme mít uh, Vánoční event s free typem 62 a sněžítkem, což je určitě fajn. Uh, dragon je prostě dragon a free sněžítko rovná se třeba free novej tank. Uh, tanky ze sněžítka. Uh, novej, nebo no, jo, novej, uh, novej stroj. Hlavní desítka těch Vánoc, STRVK. Uh, nový attachment sněhuláka a aukce. Takhle bude nějak vypadat ta garáž. Uh, nový kamufláže, jedna, uh, která právě symbolizuje Arního, druhá, ta druhou typku. Uh, upřímně, ani jedno to, kamu se mi nelíbí, uh, doktor Disrespect měl to, kamu mnohem zajímavější. Uh, můžete mi do komentářů napsat, jestli se vám líbí. Takhle bude vypadat ten event. Uh, bude to pravděpodobně takový ten klasický event uh, na vyhrávání bitev to znamená co pět vinů to další stage, uh, takhle ty eventy bývají dělan, tadyhle ty, nemělo by to být nějak úplně nic těžkého. Uh, pokud ten event bude fungovat jinak, uh, dopředu se omlouvám, nevím jak ten event bude fungovat, jenom odhaduju, typuju, uh, co by to tak asi mohlo být. Uh, takže v tady tom eventu, jestli se tomu dá říkat event, budou získat nějaký sběratelský předměty, který jdou samozřejmě sněžit za nějaký fríčka, nějaký booster, nějaký certifikáty a právě ty kamufláže. A tohle to je, myslím, vánoční pozadí. Pak je tady ten samotný event na toho Dragona, a.k.a. ten Snowglobe. Samozřejmě Snowglobe budou hlavním cílem nás všech. Protože ze Snowglobu budou padat ty tanky. A to je samozřejmě to, co nás všechny zajímá nejvíc. Půjde Mimo teda novej tank, mimo to střevo e, STRVK, e, na který už bylo videjko a který jsem už e, tady jako, nebo po tom tanku jsem už mluvil hodněkrát tady na tomhle tom kanále, e, takže se k němu nebudu nějak extra vracet. Ale mimo novej tank, tak bude získat z těch snížitek i Karo, to znamená, že pokud se vám nechtělo dávat e, 4000 za tank, podobně jako třeba mě, e, tak máte možnost Karo dropnout, což je určitě pozitivní zpráva pro e, velkou část z vás. Uh, z těch sněžítek teda bude padat Karo, nový tank STRVK, Mléčko, KPZ, -ko, VK90, Koncept, 927, 22, Object, uh, a pak už jdeme níž, uh, K9 jednička, 752, OPVZ to a podle mě tady budou ještě další tanky, nemyslím si, že bude padat jenom tady těch 12, Uh, podle mě tady pod tím budou ještě dva nebo tři řádky, nějakých osmiček, nějakých sedmiček. Nechce se mi věřit, že by nepadal drákula nebo Helsing, to padá snad úplně každý rok. Ale tohle to jsou asi ty nejzásadnější tanky, které uh, většina z nás chce. Uh, hlavně teda předpokládám Karo a střevo, protože to je. Uh, nový tank. To střevo dostalo uh, na testu dostala výrazný buff dpm -ka. když ten tank byl poprvé oznámený, tak měl hrozně špatný dpm -ko. přece jenom je to heavy na která bude mít jenom 350 alfu, pohyblivost není nějak super. Armor je, ale taky to není žádná sláva teďka konečně po tom buffu bude mít DPM. -ko. Takže to střevo, i když má 350 alfu, tak by mělo mít nějakých 3500 DPM, což je na hevinu velmi slušný, velmi slušný. A já se na ten stroj upřímně těším, já do těch Vánoc jdu prostě s tím, že ho budu mít. Každý rok jsem měl vánoční stroj, kromě, kromě VKčka, VKčko byl jediný vánoční tank, který jsem neměl hnedka na ty Vánoce, ale mléčko i koncepta jsem potom už měl, střevo nebude výjimka, takže určitě kolem Vánoc můžete čekat uh, nějaký content, videjka a streamy právě s novým strojem, který dostane uh, mimo jiné taky uh, samozřejmě svoji, legendárku, která vypadá actually pěkně, není to žádný přeplácaný výmysl, jako podobně na Karu, uh, podobně jako Nakaru, je tady aspoň trošičku zachovaný, řekněme, vzlet tanku, že to není omalovánka, ale je to tank, Vypadal, že vypadá to, že to má barvy kamufláže, tady nějaký, nějaký zbraně, vypadá to moc pěkně. Další věc, která byla zmíněna, tak je právě ten nový attachment, tady ten sněhulák, což je fajn, taková tematická vánoční věc, určitě za to VGčku bude chtít 4000 goldů, ale... VGčko nám samozřejmě musí dát něco za co utratit uh, ty naše goldy. 100% bude kolem Vánoc i v shopu, budou takový ty bedničky, které se dejí naplňovat, vy co jste třeba ještě nikdy nezažili Vánoce v Blicu, už asi po dobu tří let, tak jsou vždycky uh, na Vánoce v shopu bedničky, které naplňujete tím, že hrajete, uh, většinu z nich můžete koupit několikrát, uh, je tam bednička 50 000 goldů za 12 korun, je tam bednička 20 000 goldů za 500 korun, Tady tu bedničku s 20 tisícema můžete naplnit snad dvakrát. To znamená, že kolem Vánoc jde z shopu získat pravidla kolem 100 tisíc goldů, kolem 2 tisíc korun. Což je kurz, na který se málo kdy dostaneme. A takže samozřejmě bude možnost si pořídit relativně výhodný goldy. A v neposlední řadě je samozřejmě každoroční aukce, aukce, která se skládá, nepletuli se z týdnu, tři nebo čtyři týdny, dva nebo tři, něco takového. Každý týden vám VG nabídne určitý tanky. Těch tanků je jenom omezený počet, to znamená, můžou se vyprodat, jakmile se vyprodají, máte smůlu a ty ceny postupně klesají. Plácnu, bude tam mléčko, vyvolávací cena bude 25 000 goldů a každý den se buď jednou nebo několikrát za ten den ta cena sníží vždycky o nějakou drobnou částku, pár set nebo většinou to je pár set goldů nebo třeba 12 goldů plácnu. A čím levnější ten stroj je, tím víc si ho lidi kupují. to znamená je opravdu třeba si to hlídat a kolikrát je lepší koupit tank za dražší cenu, než čekat na zlevnění a potom, nedej bože, zaspat, a uh, ten stroj nestihnout koupit To se mi už několikrát stalo Já a spánek Já a spání do tří do odpoledne to prostě... uh, Takže tak uh, aukce Můžeme 100% teda čekat mléčko a čífa Určitě tam budou ještě nějaký Desítky Nějaký devítky, nějaký osmičky Rozhodně každý z vás si tam najde Nějaký svůj tank A většinou ty tanky v té aukci jsou Opravdu To lepší co uh, daný týr nabízí takže opravdu každý by si tady měl něco svýho najít. U VG na kanále vyšlo separátní videjko, takže se na to můžete podívat a to je myslím si, že všechno důležitého ohledně vánoční eventu. Až bude ten vánoční event ve hře, tak potom můžete čekat buď nějaký streamy Zplnění z plnění těch eventů, anebo případně eventuálně ještě nějaký videjko, kde třeba budu blíže rozebírat, jak ty eventy fungují. Nevím, uvidíme, každopádně na tohleto se můžete těšit na Vánoce. Do komentářů mi napište, kdo je Míla Jovovičová, napište mi, na co se nejvíc těšíte, napište mi, na jaký tank si děláte zálusk mimo karo a střevo. A děkuji, že jste koukli tady to videjko až do konce, v popisu je nepotřební odkazy, odkaz na komunitní Discord, taky na můj e-shop a na můj e-shopy, teda e-shopy ne, e-shop mám jenom jeden, ale na všechny ostatní socials, a tak je v popisu odkaz na AppGallery akci, kterou doporučuji využít, pokud chcete ušetřit nějakých. Tak jo, děkuji, že jste koukali a my, si, my se vidíme u nějakého dalšího videjka. Nebo... Zatím ahoj.